Tak, ahoj lidi, moje jméno je Kulmen. Moc rád bych vás přivítal u první challenge na mém kanále a mám tady svého speciálního hosta. Je to můj nejlepší kamarád z reálného života. Představ se nám. Ahoj lidi, já jsem Kuba, pocházím z takový malý vesničky. A dneska jsme si pro vás připravili pizza challenge. Máme ji trošičku okořeněnou. Mám tady v kloboučku 9 ingrediencí. 9 pro každého z nás, to znamená 18 dohromady. A na konci si to ještě okořeníme, což nikdo, žádný jiný youtuber nedělal, že si ještě dáme koření. Mám v druhém kloboučku mám připravený 4 koření, je tam sůl, pepř, oregano a chili koření. Takže to bude jakože takový ještě větší challenge. Co, Kubo, jsi připravený? No, tak to bude zajímavý mix. Tak, asi půjdeme na to bez dlouhého kecání. Máme tady teda připravený plech s těstem a na něm je kečup. To máme každý stejný. Pro ty, co, kdo by náhodou neznal pizza challenge, znamená, že přepulíme si těsto a jednotlivě budeme dávat ingredience na tu pizzu, který si každý z nás dvou vylosuje. Kdo sní méně, tak bude plnit trest. A ten trest není zrovna příjemný, je takovej... Prostě zkrátka ten, kdo prohraje, se bude muset svléknout do trenek a v nějaký samošce jít nakoupit nějaké ingredience, prostě třeba párek, chleba, mlíko, majíčka. Prostě projít si ten obchod, pěkně zaplatit a pelášit ven, než nás seberou benga. Tak, jelikož je Kuba můj nejlepší kamarád, mám ho strašně moc rád, tak začni, Kubíku. Jinak jsou tam ňamky, vhodný na pizzu, ale samozřejmě třeba i čokoládový puding. No není to ňamka? Nebo pikao. Laskominka. Tak Kubo, co pak si vytáhnu? Tak já jsem si tady vytáhnul křen. Křeníček. A máme ostrý křeníček. Tak hnedka si tam Kubíku, ty budeš mít nalevo, já budu mít napravo. Tak si tam pěkně aktivní, trošku si to rozmázni. Kuba nešetří. Kuba se toho nebojí. Tak, já si zatím vylosu, než to tady Kuba kuchař dopatlá. A já jsem si vybral mango. Pro ty, kdo neví, tak tohle je testovací challenge, testovací vlog video. Můj cíl je našetřit na streamech, na donate goalech, prostě na zrcadlovku a záleží to jenom na vás, jestli se vám tohleto video bude líbit. Tam budu muset nějak asi, já si to tam takhle rozprckám, to bude asi stačit. Na to ještě teče ta šťáva. Výborně, teď jsem se zasral od toho. Kuba je na řadě. Tak, losujeme, dáme si zubní pastu. Zubní pastu, no. No, úplně se na to těším, Kubo. Ty vole, to no, smrdí. Trošku si to ještě rozetři, já si zatím vylosuju další. A je tam lukem. A já jsem si, Kubo, podívej, co jsem si vylosoval, já jsem si vybral žampiona, pěkně si tam takhle dám. Tak, Kubíku, jsi na řadě? To bude něco, Kuba to má zatím takový chudý. A další máme brusinku. Pěkně si, Kubo, nandej, vůbec se toho neboj. A já jsem si vylosoval fazole, no. Fazolky. Jen si klidně přidej. Myslím, že tohle bude Kubíku stačit, ne? Kubíku, seš na řadě? No tak začíná mít normálně strach. Zubní pasta, křen, brusinky. Kdo by to chtělo? No tak další dáme kyselé žíželky. Kyselý žíželky, to znamená, že ono to je sladko kyselý. Kubíku, normálně. Si pochutnáš. Normálně to bude docela asi sranda. Já si zatím vylosuju další ingredienci, ještě nám toho zbývá docela dost, takže pojedem trošku rychleji. Ne. A já si vylosuju šunku. Kubo, šunku. Kubíku, já budu kamarád a taky ti tam možná dám pláteček. Nechceš? Máš to takový chudý. Ale zase to máš víc bajemný, mně přijde.
bych řekl, že ta brusinka s křenem začala oxidovat. Já si tam pěkně takhle dám šunčičku. Takhle pěkně a tobě tam dám, takhle. Takhle ti tam dám šunčičku, jo? Tak, losuj dál. Já zatím promíchám náš magický klobouk. Aby to nebylo tak chudý, jak si přidáme ještě pikro. Kuba si dneska dopřává sladkostí teda. Pikao, no. Tak co, dámy a pánové, kdo myslíte, že tuhle challenge prohraje? Tak, já si dám. Já si vylosuju. O, mořské plody, krevety a surimi. Nakoupili jsme mořské plody, vůbec jsme to nikdy nejedli. Mám neuvěřitelnou radost, že jsem to vyhrál já. Jsou to takovýhle, no kdybyste to viděli, když jsme to koupili, byli to hnusy. Zmutovanci prostě úplný okalibru. Vodáš si kousek? Jen si to nech, já myslím, že tam toho mám dost už. Ale jo, to by nemuselo být špatný. Tak, Kubíku, losuj. Ještě třeba na někoho čeká šlehačka, puding. No jo, tak játra tam máme další, jo. Játra, výborně, protože to je moje nemezis. Každý jsme tam měli svůj nemezis. Já jsem si právě vylosoval, Kubovi mořský plody a on si vylosoval teďka moje játra. Já játra úplně nesnáším. Ale Kubo, zas tam máš kus masa. Neber to s kyselýma žížalkama. To je pravda. A s brusinkama. A já si zatím vylosuju. Já si vylosuju. Sýr. Jako, mě jsou hvězdy normálně nakloněny, akorát já tady nemám nůž, krucí. Tady hledí, já si kousek utrhnu takhle, on se pěkně rozpeče. Já tam těch ňamek mám docela dost, takže... A jo, on se pěkně rozpeče. Jako normálně, dámy a pánové, možná mě to nebudete věřit, ale já se na tu pizzu normálně těším. Jo, tak to já teda říct absolutně nemůžu. Tak, losuj. Jinak je to emmental sýr nějakej. No jo, mě ty věci teda fakt nakloněny nejsou, člověče. Chalapeños, chili papričky. Chili? Kde jsou? Chili papričky, chalapeños. Kubo, musíš si to otevřít, no, já nemám sílu, já jsem úplně vyšťavený, já jsem coolman, já jsem na dělání vtipku, podívejte. Podívejte, mu to taky nejde. A silák, Kuba je silák. A pěkně si tam nandej, Kubo. Co nedáš? Kuba se toho nebojí. Tak, dobrý, budeme Kubíka šetřit. Tak tohle je to tam, dámy a pánové, no. Oficiálně se bojím, že Kuba už si se mnou video nenatočí. No, protože ale tak zase se zadarmo nažere u mě. A já jsem si vylosoval čokoládový puding. No, a konečně na tebe taky došlo. Tak teď jsem si to docela zabil. Upřímně jsem to měl zatím, já to takhle promixuju, protože není čas ztrácet čas. Trošku si to takhle poleju. No to bude, neboj Kubo, nešetřím. No to bude Kentus. Tak teď jsem si to oficiálně jsem si to zabil. Kubíku, už nám zbývá poslední 4 ingredience. Kubo, jak se těšíš do trenek, do sámošky? No úplně upřímně, jo, velice rád. Šlehačku jsem si zasvítal, jak pro změnu. Kuba šlehačka, on je prostě na to sladký, já mu to protřepu. To budou výborný, já teda, co si budeme povídat. No, dobře, jo, budeme na Kubu hodný, už tam má toho sladkýho, tři prdele. Tak, co nám tam ještě zbývá? Jsou tam ještě rajčata, to bych mohl mít já. A máme tady olivy, no. Olivky. To se taky docela hodí na pizzu. To je docela v pohodě, ale jsou celý, no to nevadí. I pětra, no i to smedí jak, nevím, bolavá noha.
Kubíku, tak míchej, namícháme. Tak se nám tam zbylo. No lidi, už to, nevím jestli to vidíte, ale už to vypadá docela nevábně jako. No jo, sardinky. Sardinky. Ale mi nebylo líto, že nemám rybičky. Kuba je na to sladký maso. On má rád sladký maso. Zbyla poslední, takže já vlastně tuším, co tady zbylo jako poslední. A Kubo, měly by to být rajčátka. Pokud mě... Rajčátka. Rajčátka, Kubo. Tak to se říká pech normálně. Akorát nemám nožík, nevadí, tak já si je tam takhle jakože... to stříká. Nevadí, takhle si tam pěkně rozmrdlám. Ale oficiálně jsem na tom asi líp. Uvidíme, jak to bude ještě chutnat s tím kucením. A poslední finální klobouček. A ten nám zajistí pěkně ještě kořeníčko. Tak Kubo. Tak prosil bych trochu soli. Já bych si dal teda chili, jelikož mám já pálení. Tak já bych si dal to chili. Kuba je prostě nenažraný parchant a prostě nemůže mi dopřát. Gurmán, ten se pozná. Já jsem si vylosoval majoránku. Takže si to tak decentně posypeme. Tak. A Kubo, poslední ortel, teď bych si přál trošičku pepříku. Já chci pepřík, Kubo, dej mi pepřík. Kubo, já tě prosím. Nemůžu na to přijít, Kubo. Já mám sůl. Má sůl, je to kamarád. Dáme si tam trochu soli. Je to kamarád a opravdu mi tady zbyl pepřík. Pepříček, pěkně si to posypeme, ať to má pěkně. Uf, to prdele, to jsem trošku přenal. Nevadí, já to trošku... Ale ne, v pohodě. Fuj, ten puding, ty vole, s kečupem, s tím, s pepřem, no, tak to taky bude docela hustěna. Taký forek, nebo co? No, právě jsem to uchnul a uhustí. Tak, lidičky, my to jdeme zapít. Za 15 minut se s váma uvidíme. Nazdar. A máme to pěkně upečený. Kubíku, koukejte na to. To je bašta. Fakt mňamka. Smrdí to fakt neuvěřitelně. Já si snad radši čuchat nebudu. Teď tomu ani nečuchá. Povídám, že to zhožere všetko. Kubo, pozvedni nástroje. A přeji ti dobrou chuť. Tobě tež. A pěkně od středu, Kubíku. Tak Kubo, jdeme na to. Tyhle smrdí to strašně. Ty pičo, co to je? A Kubo, mi to chutná, ne? Ne. Mě vjela do huby. Úplně... Ty, já jsem tady plivnul, no to je, jsem se netrefl, ty vole. Já jsem si tam docela ujel s tím pepřem, takže je to ostrý jako svině. Ty vole, to je hnus. Kuba, co to je? Ty tam mám samý dobroty. Já taky, když se tím teď přemýšlím. Ty vole, já nedokážu potnout ani maličký soustíčko. No ale jo, tohle udám. Jo. První soustíčko je ve mně, ty vole. Ale soukromí, že tam ten kýbl, jo? Chceš se podívat do kýblíčku? Ne, nechci. Vypadá už stejně jako ta pizza, takže... Tak, jedeme dál. Kulmene, kurva, zmož se, ty vole. Ale Kuba si vysloveně pochutnává. Kuba to asi nemá tak strašný, nebo nevím.
se, jo. Kubu asi evidentně pálí huba. Ne, to prostě je opravdu odporné. Já za chviličku navrhuju, že ochutnáme každý od soupeře. Teď si nám pěkně rajčátko. Je to rajčátko, je dobrý. To aspoň přebíjí tu pachu. Já kdykoliv se podívám na Kubu, tak vidím. Kubo, mě to nedá, já od tebe musím ochutnat, kámo. Sice se ochutnej. Sice tam jsou játra. Na tohle můj žádu je pes. Tyhle to pálí jak slivině. Ty pičo, ta pasta. Ochutne. Kámo. Kubo, jak to můžeš žrát, ty prase? Právě, že tady moc nejde. Tak Kuba to má mnohem brutálnější. Kdo by to byl řek, co? Tam pálí pasta, jala peňos, je to sladký. No to je hnus, tak to já si jdu jako debužírovat na mé kulinářské specialitě. Nazývám to pizza mnoha variancí. To pálí to jak svině. Co moje ňamka? Taky žádná hitparáda. No ale je to furt lepší než to tvoje. Ty kráso. A to mě jako osud nadělil docela dobrý ingredience, nebo štěstěna spíš, ale tohle je prostě humáč. Kubo, papinkej, nebo to vzdáváš? Vzdáváš to, Kubo? Půjdeš do stranek? No máme snědeno tak nějak stejně z toho středu. Kubo! Tak já si dám teďka olivu, což bude úplně úžasný, protože ty olivy smrděly. Olivy, jasně. Těžký blík, Kubo. Pomalu nad tím začínám přemýšlet. Kubo, založíme si spolu restauraci. No, u smradlavý hnáty. U smradlavý hnáty. Originální název, myslím, že bychom... Dneška začíná mít odpor k jídlu. Teda aspoň krybičkám kyselým určitě. Já mám pocit, že bychom měli spousty spokojených zákazníků. To zkusit třeba jenom odjíst. Tady si dám pěkně fazolku samotnou. Kdyby si spadl trošku, nebude to fungovat. Což je taky jako... A, když tak týbo. Kubo, ale zase se u mě zadarmo nažeš. Kdo ti dá zadarmo takovou dobrotu? Odporný. Kubo, stačí říct jednoduchou větu. Kulmene, já to vzdávám. No. Půjdeš do trenek pouze, no, co? Možná po tobě půjdou policajti, CIA, FBI, KGB. Tak to je hodně zajímavé. Nejhorší je, že ta pizza chutná, každý sousto chutná úplně jinak. No tak já teda nám dopadly docela dobře. To by tady ještě mohlo být odpor, jako ta pasta je teda fakt odporná, to musím říct. Se směsí gumovými lidíci brusinka. A ksen, nebo co to tam vlastně vůbec všechno je, tak jako nedoporučuju zelen. A přitom já tam mám samý jako, já mám sýr, rajčata, šunku,
Olivy, ty se taky dají, no, tyhle teda jsou teda nějaký smradlavý. Fazole, ty se taky docela dají. To mango, to dělá takový to. Jinak třeba jsem si dal ten čokoládový puding a ten vůbec není cítit, jako. Čokoládu jsem v podstatě nezaznamenal. Já chci tu olivu, ty se chci zbavit. Ta oliva je hnusná. No já myslím, že to je celý. Ta oliva je hodná. Kuba už to vzde. Už to vzde. Ta oliva je. Ta oliva je odporná. Ty vole. Bože, to je nechutný. Lidi, nedělejte tohleto. Tyhle, teď je to sladko, peprno, olivovo, humusácko prostě. Kubovi, evidentně Kubovi dochází síly. Ne, že to pálí, ale ještě tu mám v opasku peprnější. Mňam, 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 to si příště zasrám. Lidi, představte si to, Kuba má zubní pastu, chalapeños a ještě si to posypal čili kouřením. Delikatesa, to dáte do pusy, okamžitě vám začne pálit zuba. Hned. Ani to nelžvejkáte prostě. Navíc už nám to pěkně vychladlo. Kuba takový, jo. Myslím, že mi pálí držka. Kuba to má vařící. No. A začíná být docela sytej. To je pro mě dobrá zpráva, člověče, protože jsem se neposunul do posledních 5 minut nikam. Tak jako... To nevím. Já ty si dám zase tu olivu, pane bože. Ještě mě pak zbývá jedna. Ty vole. Ale tuhle dám, tuhle nevyflivnu, tuhle dám. Kulmene, pojď. Ba. Ty vole, to je humáč. Ne, já to dám. Mám v puse řízek. Řízeček s tatáčičkou. Ne, není to řízek. Je to hnusná olejve. Do piči. Právě jsem si vymáchal nůž těch sračkách, ty vole. Ta oliva je fakt smrťák, ty vole. Se ti nedivím. To je zabiják. Úplně mě slzej v oči. Spravím si rajčátkem, protože to už mám vozkoušený. To je taková... Tedy, to rajče s tím pepřem, já jsem se toho bál. Toho pepře jako, a to je výborný. Hej, mě to teče jí očima. Kubo, ale hamej, vůbec ti to neubejvá. No, ani neubyde. Jsme to, kdybych to věděl, tak to dáme ještě na čas. No. Jo, tak dámy a pánové, já to vzdávám. To nedám. Slyšeli jste to chytí? Kubo, to vzdál! Vůbec se nedivím, že to vzdal, ale trest je trest, takže se zatím s váma loučím, my se přesuneme na místo vykonání trestu. Kat dorazil na místo, právě jsem si přijel pro Kubíka, naberu ho a jedeme na místo
Učení trestu. Dámy a pánové, dorazili jsme na místo vykonání trestu. Nacházíme se u Penny Marketu. Kdo uvidí, kdo pozná, kde to jsme, jaký město, tak dejte komentář. A podíváme se na Kubíka, jak se nám připravuje v autě. Jak se nám svíká. Nevím, jestli je to vidět, no snad jo. Kuba už se nám strojí. Takže se vám ozvu, až půjdeme dovnitř. Tak lidičky, je tady vykonání trestu. Jdeme na to. Kuba je připraven. A můžeme jít na to. Tak Kubo, ukaž nám, co si musíš koupit za nákup. Půjdeme rychle dovnitř. Musí koupit chleba, vajíčka, párky, sušenku a papírové útěrky. Tak jdeme na to. Máš peněženku? A jdeme na to. Jdeme teda do Penny Marketu. Ty vole, Kubo, ještě, že jsme někde, kde nás nikdo nezná. Kubo, chovej se nenápadně. Tady je dost blbě. Já už jenom čekám tu policejní hlídku. Možná ještě stěhnou, jestli jenom stá rodinu. Tak, co máme nakoupený? Máme sušenky, chlebík, vajíčko a útěrky. Kuba splnil úkol. Potřebujeme zmizet rychle. Když se nám to daří, opravdu. A padáme pryč, už tady na nás čekají policajti, určitě, vyhazovači. Ale je to, dámy a pánové, Kuba je borec, dal to, splnil svůj trest, nebojí se výzvy a je to pán. Tak mějte se všichni pěkně, děkuju vám za shlédnutí, kdo chcete, dejte odběr, dejte like, Kubo, ty se běž schovat do auta, máš to odemčení. Naházej to tam. A pokud chcete další takovouhle challenge, tak určitě napište do komentářů. Chci spoustu sdílení, spoustu odběrů a spoustu pozitivních komentářů. Mějte se pěkně a čau.